E-shop jimbeam.cz má pro vás v květnu kopec novinek. Ochutnejte naši lahodnou čokoládu s proteinovou náplní Fit Cheat. Díky jedinečné receptuře obsahuje až 21,6 gramů bílkovin a 10x méně cukru než běžná čokoláda. Doplnit energii a posílit imunitu vám pomůže Bio Greens Mix. Je to směs 11 zelených superpotravin ve 100% biokvalitě, která slouží jako zdroj vitaminů, minerálů a antioxidantů. Vyzkoušejte také novinku C4 Ultimate. Předtréninkový stimulant s obsahem kreatinu, beta-alaninu, taurinu, argininu, kofeinu a vitamínů. Nabije vás energií a podpoří výkon na tréninku. Svou chutí i složením si vás získá proteinová tyčinka Combat Crisp Bar. Obsahuje až 16 gramů syrovátkového izolátu na porci, přičemž nemá žádný lepek ani nezdravé transtuky. Prohlédněte si novinky na jimbeam.cz. E-shop s progresivními potravinami.